Siberian Beast. Zdravím u svého videa z FIFA 13. Začínáme teda kariéru za FC Bayern. Formací týmu jsem si nějakou udělal. Hodně jsem přemýšlel, jestli Mario Mandžukiče hodím do základní, anebo Mária Gomeze tam nechám, ale dal jsem tam Mária Mandžukiče. Bude hodně lepší, bych řekl. Tak jo, tak se vrhneme teda na náš první zápas. Uvidíme, jak to dopadne. Buď vyhrajeme, nebo prohrajeme. Budu hrát 8 minut, jeden poločas a na profesionálu. Tak doufám, že to budu zvládat. Bude to hodně zajímavé. Asi moc mluvit k tomu nebudu, já se víc soustředím na ty hry, takže se když tak moc nezlepte. Jinak vám přeju šťastný nový rok. Tak, vrhneme se na to. Tak a... Tak se na to vrhneme, Bundesliga. Dnešním ligovým zápasem vás provede Jaromír Dosáň a také pochopitelně Petr Svěcený. Oba vám přejeme krásný fotbalový zážitek. Hned na úvod letošního ročníku budeme svědky ostře skladovaného derby, které slibuje skvělou atmosféru a individuální výkony, protože jak fandové, tak hráči mají jednoznačně o motivaci postaráno. Počasí není úplně špičkové, na stadionu totiž prší. Tak jdem na to. Bayern zahájil hru, utkání už je v plném běhu. Ruben. Šance na rychlý break by tu byla, ale jestli se jim povede využít. Útočí v několika lidech. Obraně se nakonec povedlo protiútok zastavit. Štýbr. Doufám, že tahle sezona se nám povede. Já zase doufám, že se mi to bude dařit s Bayernem. Miller. Mario Mandžukič. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Robben. Vyhrál dobře. Já je první hlavička, chytá ju brankář. Centr byl pěkný. Nepovedla se nám přihrávka, nevadí, pojďme. Hezká přihrávka.
Rapport. Rozhodčí dělal nějaký drobný pohyb před. Z mého pohledu to bylo v naprostém pořádku. Přijde se do obrovské šance. Obránci nakonec získali míč, ale byla to velice, velice nebezpečná situace. Aha, on tam nikdo není. Dobrá, no. Tohle je souboj jeden na jednoho. Robben, je to úžasný technik a ze soubojů jeden na jednoho velice často vychází jako vítěz. Tak proč by to neskusil, co? Pan Piscel. Jaj, to bylo moc snad. Vzhledem k podmínkám si teď poradil ještě jakž takž. Jeho velká chvíle přichází. Trenér si dnes odvede premiéru u nového týmu v prvním soutěžním utkání. Určitě má z toho dnes lehké nervy, ale nedává to na sobě znát a na zápas se těší stejně jako my. Krepák, to je spíš takový... Slabá střela, nevadí. Sama. Dalekonocná střela končí jen v jeho rukavicích. Předává mi či spoluhráči. Teď jsou u míče hráči Bayernu Mnichov. Ribéry. Našel ho pěkným pasem. Dobrý pokus. Jeho střelu opět ta věc zablokoval. Zblokovaná střela, já jsem ho zbrkl, teďka se vystřelil s Robbenem. Povinnost a práce pro gólman. Při hrávce se do cesty postavil bránící hráč. Robben. Výborně mu přihrál. Zkouší se dostat do šance. Míč si hopká vesele dál. Čisté odebrání na křídle. Bohužel nepřihrál přesně. Schweinsteiger. Rafinha. Robben. Škoda, přicházejí o míč. Já je škoda, překazují nám šanci. Dostná rychlý break, pěkně se rozvíjející protiútok, ale obraně se ho podařilo zastavit. Miller. Propracovává se do pozice pro zakončení. Nadějná akce. Nebude to mít jednoduché. Po získání míče je třeba sklidnit situaci před brankou. Schweinsteiger. Budou zahrávat volný přímý kop. Co? Lol, to není možné. Bezpečně proměňuje. Určitě je rád, že to má za sebou. To mě zajímalo, jak mohl zapískat penaltu. Perfektní zákrok.
by mě hodně zajímalo, jak mohl zapískat penaltu. As! Je tam, 1-1. Tak hrajeme znovu jako kdyby. Doufám, že si teďka tu remízu udržím do dalšího poločasu a v dalším poločase dát góla. Špatná přihrávka. Teď do soupeře zajel. Dobré, zmocnili jsme se míče po kluzuci. Ribéry dostává se do zajímavé pozice. Aj, moc dlouho. Tak, že to neskončilo gólem. Nebýt jeho vynikajícího zákroku, brankář by byl asi bezmocný. Tak tohle se tady opravdu nepovedlo, míče foutu. Prohlédněte si, jaký byl poměr držení míče. To se muselo líbit. A zase se dostali do vedení, po mé chybě docela dobré, no. Tohle ještě bude hodně zajímavý zápas. Poločas skončil 2-1. Myslím, že penalta byla nařízena správně. Rozhodčí souboj dobře viděl a končení pravidel v něm rozhodně došlo. Nyní je možné přejít do protiútoku. Schweinsteiger, Ribéry. Z toho by mohla být šance. Po udělené výhodě je tu šance na centr. Fantastická přece jen střela. Ano! Gól! Takže jsme vyrovnali. Rafinha.
Libie přicházejí o míč. Mario Mandžukić. Já špatně jsem vystřelil. Ano, tady se nedá hovořit ani o nějakém úspěšném zákroku. Skvělým zákrokem udržel šance svého týmu na získání vedení. Přesná přihrávka. Skvělá příležitost. Tyč a potom brankář chytil. Tak. Ještě k tomu mám také malé lagy, takže ještě to mám také zpestřené. Sympatický pokus o kolmý pas, ale Kribery mu se nedostal. Míč má ve své moci Bayern. Že by šance? Dávám ho balón zpátky. Se nepovedla. Přihrávka neprošla přes bránícího hráče. Štýbr. No celá blbě si mi to laguje. Aha, ještě že nechal výhodu. Posouvá tu o kousek dál. Fantastická šance. Hledá si prostor ke střele. Ani trošku se nehodlají pířit si nerozhodným stavem. Balon je za čárou, bude to rok. Rozhodčí přerušuje hru a za předchozí faulty dělá s tutou. Aha. Správný verdikt chytního. Tady není o čem debatovat. Až teprve teď dáváš letou, no, tak to je. Hlavička na branku. Se vrátí do rohu hřiště. Z rohového kopu nebylo nic, soupeř může v klidu rozehrát.
Šimka. Míč převzal soupeř. Miller. Bude centrovat, rozhodčí ho nechce. Sudí výhodu signalizoval, přesto nakonec faul odpískal. Ale určitě pomýšlí na vítězství, po remízu evidentně nestojí, proto tedy taky tohle střídání. Propracovává se do pozice pro zakončení. A je špatná střela. Ale budou pokračovat tímto způsobem, vedoucí gól přijde brzy. Nakonec nepovedená střela, z této šance šlo vytěžit mnohem víc, že by pracovali nervy. Ribéry. Dnes je při bránění k nepřekonání, ve střetech působí sebejistě. No, to bude poslední šance. Jen jestli ji Bayern dokáže ještě využít. Pozor na takovou ztrátu. Rozbíhá se ke střele. Aj. Takovéto zákroky mu pomáhají udržet se v koncentraci. Tak, ono je zápas končil remízou 2-2. Což bych řekl, že je velice dobré. Tak jo, na jakou příčku nás to šupne teďka. A jsme šestí, což je velice dobré na začátku. Tak jo, já vám tedy děkuju za shlédnutí tohoto videa. Budu rád, když dáte like nebo odběr. Budu rád i za kladné, záporné odpovědi nebo napsané slova, prostě tak. Ještě vám teda jednou přeju šťastný nový rok. A další videjko bude co nevidět. Tak se mějte. Čaute.